Krásný večer, vážení přátelé, vážení chcimíři, všichni dobří rodáci. Moc vás i s Artušem vítáme u vašich oblíbených komentovaných večerních zpráv. Přátelé, pevně věřím, že jste měli úspěšný den a ne tak bolestivý jako já, protože jsem dneska podstoupil konečně první kaudální blokádu, což je velice zjednodušeně napíchnutí páteřního kanálu v oblasti dolní části zad, znova říkám, říkám to velmi zjednodušeně, je to něco jako epidurální katetrizace. A držte mi palce, aby to prostě vyšlo, protože teď jdu na další tři kolečka, nebo dvě ještě teda, i s tím dnešním. A zároveň teda jsem měl dneska poznání na kávě s Vojtěchem, několiv pozvání, ale poznání toho, že YouTubeu vadí už i vysovné výrazy z latiny, jako je, a teď jak to říct, aby mě to opět nezablokovali, dírka, kterou chodíme na velkou potřebu. Tak, takhle to řeknu, myslím si, že to nebude vadit, takže kávu s Vojtěchem jsem nahrával přes dvě hodiny a jako musím vám říct, že to je velmi vysilující záležitost, protože to je časově velmi náročné. Takže já věřím, že večerní zprávy dopadnou lépe. A přátelé, jdeme na to. Maďarský zákon na ochranu národní suverenity porušuje právo Evropské unie, sdělila Budapešti Evropská komise ústy van der Leyen. No, já si zase naopak myslím, že tady velice často Evropská komise pošlapává právo jednotlivých zemí 27 a že je tady pořád ten stejný pokus o centralizaci a zároveň federalizaci Evropské unie. Pochybuji o tom, že Evropa obecně dokáže být federativním státem, sedním prezidentem například, nějakým prime ministrem a k tomu parlamentem, protože umíte si představit, jak by to vypadalo, kolik by ten parlament musel mít v tom poměrném zastoupení lidí. To je nemyslitelná věc. My jsme slované. Na západ jsou anglosasové, románci, já nevím co všechno, se tady můžeme bavit dlouze, a každý máme úplně jiný pohled na svět a žijeme úplně v odlišných krajinách. Já bych byl velmi rád, abychom zůstali přátelé, ale na skutečně té rovné bázi, bez ohledu na to, jestli je nás 7 milionů, 6 milionů, nebo taky pár set tisíc, a nebo je nás 85 milionů. Myslím, že tohle by nemělo hrát roli ve chvíli, kdy tady otcové zakladatelé udělali evropské hospodářství. Z čehož se potom stala Evropská unie. To znamená, prvoplánově šlo o volný trh a domluvy na clu. Plně to zjednoduším. Ovšem dneska se to stalo ideologií, demagogií ve smyslu Green Dealu například. A z takové unie bych já rád vystoupil. To říkám úplně, naprosto otevřeně jsem v tom konzistentní a nemám důvod na tady to měnit názor. Já si prostě myslím, že se blbost reformovat nedá. <laughs> Jestli je někdo opačného názoru v pořádku, tak ať mi to teda vysvětlí, jak se blbost, institucionalizovaná blbost, dá tím způsobem reformovat. To by mě opravdu zajímalo, protože pokud se tady bavíme o tom, že 30% prostředků v rámci 27 má jít na šílený Green Deal. K tomu budeme odsypávat Ukrajině. Za chvíli budeme odsypávat na Blízký východ, nebo už tam sypeme. Tak jak, jak si nezbyde pro ty státy 27. A jedinou možností, jak zůstat pohromadě a býti přáteli, je federace. Ale konfederativní. Tak, ne federace ve smyslu toho, co jsem říkal. To znamená konfederace. A pokud to nechápou v Bruselu, tak je mi líto, ale Maďaři prostě mají na svoji svrchovanost právo. To přece není zákon, jako byl v rámci norimberských zákonů o ochraně krve a smilstva s židovskými obyvateli. To snad jako všichni chápou, ne? To je to, že prostě Orbán je svébytným politikem a Maďaři jsou hrdým národem. Toč vše, přátelé. Napište mi, jak to vidíte vy. Válka postavila syna proti otci. Utkali se na frontě. Na Ukrajinu. Takových příběhů známe nesčetně i z druhé světové války například. A je to přesně ta hrůza války. A je to to, co tady vysvětluji prakticky denně. Proč jsem chci mír? Protože tohle dopustila společnost nezodpovědná zahraniční politika a vměšování se do vnitřních záležitostí jiných zemí při konfliktech, které jsou na celém světě na hranicích jednotlivých územních celků. A ve chvíli, kdy tady Spojené státy americké přijali po druhé světové válce roli toho světového policisty, tak buď ta a to, to vykašlou úplně, anebo teda v tom pokračují, ale to stojí jaksi peníze. A Spojené státy americké, jak dobře víme, jsou velmi předluženým státem, kde mají dluh veřejný, který stoupl na nějakých 104-105% hrubého domácího produktu, což je v rámci 27 poměrně dost států. My tomu ještě ani zdaleka nedosahujeme, ale blížíme se, my se k tomu dostaneme, pokud se vám takhle dá zadlužovat. A samozřejmě, že to je neutahnutelné. A vzhledem k těm zdrojům, které potřebují a hledají, a konkrétně je mají v Ruské federaci, no tak se tady děje to, čeho jsme svědky. A to není otázka nějakého fotbalového zápasu a stání nebo držení jednoho nebo druhého týmu. To je o tom, že jsme lidé a všude jsou lidé dobří a špatní a my bychom se prostě mezi sebou měli domluvit. A pokud spolu neumíme mluvit, tak to, to bohužel potom bude celosvětový konflikt. A o toho by měli být i politici, které si volíme. A měli by tohle zařizovat. Protože pokud to nedělají, jakože to nedělají, nebo to dělají pouze tam, kde vidí prospěch pro sebe, no tak samozřejmě tady potom bude chaos a z toho bude válka. To prostě nemůže jinak dopadnout. Babiš na Slovensku neuspěl s ústavní, pardon, s ústavní stížností kvůli evidenci u STB. Tak to je poměrně zvrat. Na druhou stranu, čemu se divit? Andrej Babiš prostě byl STB. Byl, protože dělal zahraniční obchod. Takže musel být. A teď tam měl nějakou tu pozici, jestli to je důvěrník a to. To vůbec jako nehraje roli. Prostě byl v STB a musel jim dávat ty zprávy, protože se stýkal v zahraničí se zahraničními obchodníky a zajišťoval fosfát. A teď je otázka, to bych spíš řešil já, jestli tím někoho poškodil nebo někomu ublížil. To by mělo být předmětem diskuze a po případě i soudu. Pokud ne, tak je to úplně zbytečný. Protože v těch svazcích STB, přátelé, bylo tolik lidí, kolik si přál nový establishment, aby bylo viděno. Protože, jak dobře víme, tak docházelo ke skartacím. A jako neskartovalo se 100 těch svazků, ale tisíce, ne li desetitisíce. A byli tam lidé, že bychom koukali. Takže opět je to jenom najít nepřítele, ukázat na něj a šít do něj. A to se nechci zastávat, Andrej Babiše, to bych říkal u kohokoliv jiného. Protože to prostě byla součást té doby. A jestli byl Andrej Babiš něčím vinným, v pořádku, tak měl být souzen hned po roce 1989, stejně jako kdokoliv jiný. To znamená nejpozději 1. ledna roku 1990. Měli být ti, kteří ubližovali lidem, měli z toho výhody, nebo dokonce vraždili jiné, no, tak měli vyset. Já nevím, proč čem se tady jako furt tady bavíme. Máme rok jaký? 2023? A tady budeme furt řešit, kdo byl ve svazcích STB. To už se mělo řešit dávno. To je prostě věc, která je, která je pryč. To, co předvádí poslanecká sněmovna poslední dobou, je nekoukatelné v podstatě a člověk na to potřebuje spousty nervů a sil. To dneska si vzala tričko s F35, ministrně války Černochová a ukazovala ho Andrej Babišovi. Andrej Babiš potom zase vydal takovou zprávu, kde poukazoval na to, že ta smlouva je nevýhodná, že se dalo vyjednávat, to je všechno Z obchodního hlediska v tomhle to má naprostou pravdu, ale také je třeba říct to druhé. Andrej Babiš byl jeden z těch, který chtěl ty F-35. Takže to je třeba také říct. Ty fotografie existují z toho. A jde o to vyjednávání. A to je opravdu amatérské. To, co tady předvádí česká vláda, je amatérismus úplně čistý, na kterým my budeme prodělávat, přátelé. To je naprosto jasné. To vás určitě nepřekvapí. Dovoz ruského plynu prudce stoupl. Činí už přes 60 dodávek. No, to je ten demokratický plyn. To je to, jak je v Indii. Nejbohatší Ind ten takhle na burze, skoupí ten plyn nebo skoupí tu ropu, to dostane to demokratické razítko a jde to třeba do České republiky. To je prostě holý fakt, to se tady děje celou dobu. To je jenom hra na ta embarga. A poslední zpráva, přátelé, to je spíš taková komická zpráva a to je k Markétě Pekarové, která teď ráda cestuje, naštívila teď Azerbajdžán a Arménii a naprosto ukázala to, že mlčet je zlato a když chci něco říkat, tak se bavím obecně. Zvláště ve chvíli, kdy jsem v Azerbajdžánu a my z toho Azerbajdžánu bereme nějakých 23% zhruba surovin, které potřebujeme. A Ona v Arménii prohlásí, že bude v Azerbajdžánu tvrdě bojovat za Arménce a pak to naprosto popře v Azerbajdžánu a řekne, že to je chyba překladu. No tak, to není chyba překladu, to je chyba tady v hlavě. Přátelé, já vám přeji, ať máte krásný bytek večera, ať se vám všem moc daří a brzy zase na